Pojďme si ještě ujasnit, co to cash flow teda skutečně je, respektive co to cash flow sleduje. Dejme tomu, že my si tady vytvoříme nějakou velice jednoduchou rozvahu, kde tady budou aktiva, tady pasiva, úplně co nejjednodušší, tak dáme si tady třeba budovu za 900 a tady právě budou ty peníze a tady si dáme třeba stovku. A tady hodím základní kapitál ve výši 1000. Tak, uzavřem a vidíme, že aktiva se rovnají pasivům. Tak, dejme tomu, že to je nějaká počáteční rozvaha. To znamená k 1.1.2018 například. Tak, a tady teď bude konečná rozvaha, to znamená k 31.12.2018 zase aktiva, pasiva. A zase jednoduše budova 900, peníze teď budou třeba řekněme 700 a dejme tomu, že základní kapitál bude teda 1600. Znamená, navýšili jsme základní kapitál nějakým vkladem peněz do podniku a vidíme 900 plus 700, 1600 a základní kapitál 1600, takže zase aktiva se nám rovnej pasivu. Tak, OK. A teď on by jako někdo mohl říct, dobře, a kolik je teda cash flow? No, my vlastně nám úplně stačí, když vezmeme tohle a tohle. Na začátku jsme měli tisícovku, představte si, teda stovku, představte si, jakože před vámi prostě leží třeba 100 koruna a na konci máte, nebo ta firma má 700, takže před vámi leží 700. To znamená, jaké tedy je cash flow? No cash flow je 600. Ze stovky na 700, takže ta změna je vlastně o 600. To je cash flow. Jinak řečeno, my cash flow velice snadno zjistíme z rozvahy. To tady vidíme. To není žádný problém. To znamená, cash flow jde z rozvahy zjistit. Velice snadno. No ale co teda dělá ten výkaz cash flow? Když teda to cash flow vidím v rozvaze, tak proč bych ještě potřeboval nějaký výkaz cash flow? Protože výkaz cash flow mi říká, proč je cash flow právě tolik. To znamená, proč je právě těch 600. Jinak řečeno, z čeho se skládá změna peněz. No, tady teda máme víc z čeho. Z čeho se skládá změna peněz. To znamená, ta změna je těch 600, ale těch 600 kde se tam vzalo? Vzalo se jako od nějakých odběratelů, nebo jsme něco prodali, nějakou třeba budovu nebo stroj, nebo kde se vůbec ty peníze vzaly. A to je velice důležitý zjišťovat, protože potom, když třeba se dostanete u peněz, u toho cash flow, u těch reálných peněz do nějakých problémů, tak si potom snadno zjistíte z výkazu cash flow, kde vám ty peníze utíkají a v čem je problém. Takhle, když se podíváte, a zjistíte, že máte nějakou změnu peněz z těch dvou rozvah, tak vlastně vy jenom vidíte ten výsledek, ale nevíte jakoby to pozadí, kde se ty peníze vzaly, kde jste vydávali, kde jste přijímali a nevíte vlastně nic o těch penězích. A právě z toho důvodu existuje výkaz cash flow a ten výkaz cash flow nám teda říká, z čeho se skládá ta změna peněz, v našem případě těch 600.